Ahoj, vítám tě u novýho videa. Dneska vám ukážu jednu novou paletku, kterou jsem si pořídila a strašně dlouho jsem po ní toužila a teď jsem ji našla na kosmetickém exchange a v podstatě mě stála 300 korun plus zásilkovna. Hrozně dlouho jsem na ní koukala v Sephoře a pořád jsem si říkala, tyjo, ale 700 za ní nedám, prostě je malá, nedám za ní 700. No a pak konečně jsem na ní narazila. Takže je to tahle ta Natasha Denona Mini Zendo Palette. Je nádherná. Podívejte se na ty odstíny. To jsou tak krásné odstíny. Já vám je svočnu, hele, tahle ta. A hlavně ta konzistence těch stínů, jo. To je taková krása. Podívejte se, jak je pigmentovaná. Nádherná, taková hnědo. Ono to na té kameře nevypadá úplně tak jako hnědo, oranžovo, peach, taková prostě nude barva, jo. Tak, pak si dáme tady tu, to je taková jako basic jenom, takováhle světlá barvička, ale podívejte se, jak vynikne na oku, nebo na kůži, jo. Tak, to jsou v podstatě ty dva matný a pak tady máme teda tyhle ty šimry a už jenom když do toho šáhnete, to je prostě neuvěřitelné. Podívejte se. Hele, to je nádhera, co? Tak, pak tady máme tenhle ten odstín k tý matný. To je taková jako světlá šampaň. Tak a potom tady máme tu šedostříbrnou. A ta je úplně luxusní. Oh, hele. Hele. Ona je taková jako trochu duochrom. Hnědo, šedostříbrná. Řekla bych s takovým malým podtónem. Tónem do růžova. Oh, nádherný barvy. Absolutně nádherný barvy. Tak. K tomu se mi podařilo chytit na tom bazárku od Lucie Wink nějaké rtěnky. Takže dneska bych k tomu chtěla použít tyhle ty, tuhletu od Too Faced Melted Matte a je to v odstínu Sugar Cookie a je to takováhle nádherná barva. Nudka. Tak, ještě jednou vám ukážu ty odstíny. Wow. No, a pak tady mám můj oblíbený Rimmel. Já snad teďka ani jiný make-up nepoužívám. A dokonce jsem si koupila další balení. Protože ten make-up je prostě úžasný. Dám si make-up takhle na ruku. Dám si zrcátko. A nanesu. Já už jsem teďka trochu zase vybledla v obličeji, protože teď nějak nemám vůbec čas chodit na sluníčko. A nebo bylo takový vedro, že se na tom sluníčku nedalo sedět, jo. Já jsem dokonce ten jeden den, to byla neděle, nebo kdy to bylo, jak bylo těch 39 stupňů. Tak jsem koukala do telefonu, jak je v Dubaji a tam bylo 37. Tak to jako masakrám. Takže to se jako, to co, tam jste u moře nebo strávíte celý den v bazénu, ale takhle jako doma. Jako nic jasno. Já mám sice takový nafukovací bazének na zahradě, do kterého si jako lehám. Srovnou se jí před popeláři. Takový, ne, je to jako větší, je to takový vyšší, je to asi metra půl na metra půl. A má to tři ty patra, ten bazének, a já prostě si do toho celá lehnu a hotovo. Mám to jako virpůlku bez bublin.
No. Prostě tenhle ten make-up je takovej dewy, takovej prostě člověk vypadá jako opravdu hydratovaně a zdravě. No. Tak to bychom měli make-up. A jdeme na tu paletku. Musí nějaký fluffy štětec. A nejdřív si vezmu tady tu světlou. A začnu ji pomalu nanášet na celý víčko. Trošku si to tady stáhnu takhle na spodní víčko. Pak si vemu tuhletu. A začnu stmavovat. Jinak, teď budu pár dní doma úplně sama. Neuvěřitelný. A tak se chystám, že vám ukážu ten hadříkový haul, že prostě vytáhnu ze skříně všechno, co jsem si za poslední měsíce koupila, co jste ještě neviděli, protože jste viděli vlastně jenom ten Shein a Primark. No a vytáhnu trička, tam mám mikiny, nějaký kraťasy a tak dále. Tak všecko to vytáhnu a uděláme si jeden velký haul a pravděpodobně ho udělám dole v obýváku, kde prostě je víc místa a uvidíte mě od hlavy až k patě. Nebudu se tady muset schovávat v šatně. No. Pak se mu tuškáč. A vemu si zase tu tmavší a tady takhle stáhnu. Trošku. OK, tak a teďka já bych asi tam ještě takovýhle placatý štětec, stříknu ho setting sprayem a vemu si tu tuhletu. A nanesu ji takhle na prostředek víčka. On to možná bude líp prstem, ale. No, to je ho teda. Rozhodně to bude líp prstem. Krásná barva. Tak. Na druhý oko. Tak a pak si vemu, na to tím štětcem nějak moc jako nejde, je to lepší tím prstem. Nevím proč. A pak si vezmu tu stříbrnou a tu si dám tady takhle do vnitřního koutku.
Mám to malíčkem. To je krása, co? Já celkově jako miluju stříbrno-šedou na oku. Takovouhle podobnou ještě v Too Faced, ta Chocolate Gold paletka. Tam je, jak se ten, on se tak zvláštně jmenuje, ten odstín, nějak jako honosně hrozně. No a tam je taky takovýhle a ten je úplně božský. Jak to do sebe zapadá, to je paráda. Prostě v podstatě člověk by řekl jako, že teplý odstíny a do toho stříbrnej studenej. A ono se to neuvěřitelně k sobě hodí. Všude. No hele, ty vole. To je krása, co? Ještě tady trošku přidám se a roztáhnu to. Wow. Trošku si vemu na ten štětec a vytáhnu to tady nahoru. Krása. Krása střídá nádheru. Hele, a já si možná vemu ještě jednou ten tuškáč a půjdu do týhletý úplně nejtmavší a ťupnu ji tady takhle. Jenom lehce. Stmavím ten vnější koutek. Wow. Krása střídá nádheru. Tak. Trošku to tady takhle ještě spojím. A ještě tu stříbrnou dám do vnitřního koutku. Super. Tak, takže to bychom měli mini zendo palet. Vemu si zase True Skin od Catrice. Tak. Začistím. No. Paráda. Máme začištěno. Když už jsme u té Natashy Denony, tak si vezmu tenhle ten Bronze and Glow. Vezmu si takovýhle fluffy štětec. A udělám si trošku konturu. On je to teda bronzer, ale to asi jedno. Já teďka teda se přiznám, že spíš jako vychytávám věci na tom kosmetickém exchange, protože
se tam objevují věci, které si člověk třeba kdysi za plný peníze nekoupil. A i když jsou třeba stále v prodeji, tak já si je prostě za plný peníze nekoupím, protože až tolik jako jsem po nich netoužila. Ale pokud je najdu někde na nějakém facebookovém profilu a stojí třeba půlku, tak přemýšlím, že si ty věci koupím, protože za prvý se mi rozšíří sbírka, za druhý můžu vyzkoušet něco nového pro vás a prostě obohatit sebe i vás. No. Asi tak. Já mám totiž pocit, že poslední dobou jako nejsou nové věci, které by mě jako nadchly. Že to je takový nějaký všechno stejný. Co teda plánuju si rozhodně koupit? Vyšla nová paletka od Anastasia Beverly Hills, jmenuje se Nouveau, nebo jak se to říká francouzsky, The Nouveau Palette. A ta vypadá teda moc pěkně, jako zase, hele, ne, že bych ty odstíny už asi neměla prostě jinde, jo. A ta paletka celkově, jako celé, když se na ní koukáte, tak působí velmi dobře. Velmi dobře poskládaná, viděla jsem na to několik zahraničních videí a všechny strašná chvála, že jako Anastasia is back, jo. Já mám od Anastasie několik paletek, 5 nebo 6, takže tuhle si rozhodně hodlám koupit a zrecenzuji pro vás. No a teďka teda jsou nějaký výprodej na Sephoře, nebo byly v minulých dnech, a byla tam teda Natasha Denona, ta Pastel Palette, velká, a stála půlku. Z 2000 na 1000, jo. Tak jsem ji jako hodila do košíku, ale pak jsem si říkala, kolikrát ji jako použiju. Já nevím, jako ty pastelové barvy, no já nevím, no. Jako mám ráda pastelové barvy, ale že bych si třeba koupit za litr velkou paletku pastelů, úplně jako nevím, no. Jsou tam jako třeba odstíny, které asi bych nenosila nikdy. Pak jsou tam odstíny, které mám třeba od Colourpopu podobný, nebo prostě od Hudy. Tak nevím, ale ta Anastasia je super, takže tu si pořídím. Ale jinak celkově jako mám pocit, že toho jako moc novýho není. Že spíš se vyvíjí skincare než ten make-up. A že ta dekorativní kosmetika tak trošku jako stagnuje. No, takže lovím a mám tady teda ještě jednu paletku. Já vás teda namlsám, jo, protože to necháme na příště. A to je pro změnu paletka, která je za úplně normální peníze. A je to Revolution. Já mám od Revolutionu 4 možná. A tuhletu, když jsem viděla v Rossmanově a ještě navíc byla ve slevě, tak jsem prostě neodolala. Za prvý obal. Růžičky. Nádherná. Je to tato Forever Flawless Regal Romance. Obal absolutně dokonalý, absolutně nádherný, ale hele. Krásný, co? A já jsem si svočovala tester samozřejmě a ten mě v podstatě přesvědčil o tom, že tu paletku potřebuju. Tuhle tu paletku si ukážeme v příštím líčení, já se na ní strašně těším a vůbec nevím, co všechno, jako, já bych si nejradši samozřejmě vyzkoušela úplně všechny. Já vám je nasvočuju a pak si vybereme něco, s čím bych se jako nalíčila. Ta paletka nevoní. Myslela jsem si, že bude vonět jako růže, ale nevoní. Ale ty svoče, jo. To se těšte. A teď vám to ještě neukážu. To si schováme na příště. Tak. Takže tak, jako já nemusím mít jenom drahé věci. V žádném případě. Takže jako podporu i levnou kosmetiku. Dokonce přemýšlím, že si koupím nějakou paletku od You Can Be, protože sleduju jednu britskou youtuberku, která teda si kupuje převážně tyhle ty jakoby asijský paletky. A konkrétně společnost You Can Be dokonce měla s nima spolupráci, vytvořili společně paletku a myslím si, že You Can Be je jedna z těch jakoby safe kosmetiky, kde se nemusíte bát se vevnitř. A za pár korun.
Takže teďka zrovna dělala jedno video, jsem na ně koukala před chvílí s novou paletkou, která se velmi podobá. Není to vůbec napodobenina, jo, nevypadá to tak, ne, je to prostě You Can Be, má to, oni mají takovou klasickou prostě paletku, já nevím, 4x5 asi, nebo tak nějak od stínu, plastovej normálně obal, v podstatě takovýhle formát, jo. Jako Revolution, a takže si na nic nehraje, ale jakoby skladba těch stínů mi připadá trošku jako Huda Beauty, ta Rose Quartz paletka. Krásný odstíny, velmi pigmentovaný a přemýšlím fakt, že si ji objednám a že bychom ji spolu vyzkoušeli. Tak jo, takže schválně mi dejte do komentáře vědět, co vy jste si za poslední dobu pořídili, z čeho třeba máte radost, nebo jak vy to vidíte s tou dekorativní kosmetikou, protože prostě, já nevím, no, mám pocit jako, že jako jich moc, no. Tak. Vemu si tady ten highlighter z té Natasha Denony a jen tak jako lehce. Malým štětcem. Krása. Wow. No. Koukala jsem teďka, taky mi přišel e-mail, že je výprodej na Cult Beauty. A dokonce tam je ofru. Já jsem si chtěla objednat od Ofry klasickou nějakou paletku anebo ten jejich prostě opěvovaný highlighter Rodeo Drive. Jenže když jdete přímo na stránky Ofra, tak ono vám to sice nabídne Českou republiku, ale když chcete checkout, tak to napíše, že do téhle destinace nezasílají. No a teďka jsem vlastně objevila, že mají Ofru na Cult Beauty, což je super. A mají tam i Rodeo Drive, mají tam spoustu těch highlighterů, mají tam i paletky, kde má stíny plus highlightery. A no, mám tam v košíku pár věcí, no, tak uvidím, protože Ofra má prostě vyhlášený tyhle věci. A já, jak víte, já z highlighterů jsem úplně poprděná, jako já se můžu lesknout prostě. Ohrála do večera. Tak, trošku ten horní red. Trošku nožánek. Tak. Dobře. A tvářenku. Protože jsou to takový jako přírodní tóny, tak já vemu od Trendy Dab tady tu oranžovou. Je to odstín 0,40. To je taková krása. Tak. Úplně jemně. Tak a řasenku. Dneska zkusím po dlouhý době tady tu Miss Sporty, tuhle tu klasickou, teď o ní mluvila Šmajda. Už to není moje nejoblíbenější, teda je skvělá jako za ty peníze, ale tak vy víte, jak já jsem na tom s řasenkama. Jo, mimochodem, v tom výprodeji na Cult Beauty měli od Hourglass obě ty řasenky, jak tu Unlocked, tak tu, co byla předtím. Obě byly skvělý, absolutně obě byly skvělý. Já jsem měla od obou takovou tu mini verzi a obě dohromady stály 23 liber, no a samozřejmě už byly prodaný, že jo. A to jsem na ten Cult Beauty šla hned, jak mi přišel ten e-mail. Tak jako to kombo za 23 €, to jako je zadarmo. No, ale kdybyste chtěli třeba nějaký fakt jako levný paletky, tam mají taky, tak se na to jukněte.
Já už jsem úplně zapomněla, jak dělá hezký rosy. Jsem ji dlouho nepoužila. Jako já nechápu, proč prostě nemůžu mít na obou očích stejně dlouhý řasy. Pojďte se na to pravý oko. A na to levý. Takový opelichaný, tyjo. To je vedro. Je pod mrakem, ale dusno jako prase. Včera mi přišel, já mám zapnutý takový ten meteo alert, když se blíží nějaký špatný počasí, jak mi přijde SMSka a e-mail. A včera večer jakože bouřky, silný krup, pobytí, déšť, já nevím co, všechno budou padat prostě, víte co. No a 3 hodiny hřmělo, pak spadlo doslova 10 kapek, takový to kap, kap, kap. A to bylo všechno. Telefon mi hlásil 100% bouřky celou noc až do rána, déšť jako blázen, ani prd. Ani prd. Všude kolem pršelo, tady 5 kilometrů od nás v Praze lilo, tady nic, tady jenom hřmělo, několik hodin v kuse. A nic. No. A to jsem si ještě nenamalovala spodní řasy. A už ty horní se mi obtiskly na spodní víčko. Vidíte to? No comment. A tady na horní. Ach jo. Proč ty jo? No tak tím asi rozhodně spodní řasy malá nebudu, protože budu jak panda. Prčic. Fakt to nesnáším, tohleto. Tak to začistím znova korektorem, co mám taky dělat, že jo. Ach jo. No jo. Tak s prvním okem jsem byla nadšená, s tím druhým nejsem vůbec nadšená, protože mám ty řasy slepený. Ach jo, proč já? Že už tam skoro nic není, že jo? Už je prostě suchá. Pokud chci mít hezký spodní řasy, a nechci to mít obtisklý, hourglass. No. Tak. Jdeme na obočí.
Tady mám pořád tu stejnou Catrice tušku, obyčejnou. Jsem si dokonce ořezala. A rozčešu. Tak, možná mám zbytečně tmavý, ale to je jedno. Zase rozpustím. Je úplný bezvětří, dusno, jak v Bangkoku. Tak. Mám tady nový setting spray. Tady ten jsem si koupila od Revolution. Fixing spray Guava Rose. Musím říct, že smrdí. Jako. Mám tady ještě zbytek tohoto glow a ten si schovávám pro nějakou lepší příležitost. Ten navíc voní jak piña colada. Myslela jsem si, že guava a rose bude vonět pěkně a smrdí to jak bolavá noha teda, jo. No ale... Smrdí to jako dezinfekce u zubaře. Úplně stejně. Jako když vlezete k zubaři. Jo. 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 Ježíši Kriste. Tak. Nicméně ten fixační spray fakt jako pomůže. A bez fixačního spraye už si neumím představit vůbec život. Já nepotřebuji žádný primery a takovýhle tyhle ty srágory, ale fixační spray. Pecka. Tak. Dobrý. No, já myslím, že dobrý. Tak a teď si dáme tu rtěnku. Myslím, že se k tomu bude hodit, co? Myslím, že jo. Takováhle barva, to je krásná. No. A je to. Myslím si, že je výborný. Tak. No a to by bylo. A to by bylo pro dnešek. Myslím si, že make-up vypadá moc dobře. Mini Zendo paletka, asi jako všechny, já mám ještě tu gold paletku od ní, ta je úplně taky božská. A tady tu jsem chtěla, protože se mi prostě líbí ta skladba. Samozřejmě jich spousta, jich kvantum, ale tahle mě oslovila nejvíc, asi i díky té stříbrný. Takže tuhle rozhodně doporučuju, jinak ji samozřejmě můžete ještě pořád koupit na spoustě e-shopech. No a... To by bylo asi pro dnešek všechno. Tak, lajkujte, komentujte, klikněte odebírat, nezapomeňte zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video. Já se fakt snažím, aby toho bylo víc, ale
No, prostě se polepším. Pokusím se polepšit se a dělat těch videí víc. A zase si říkám, abych vás jako nenudila pokaždý, když se líčím, že bych vám to jako hodila na Instač. Ale tak asi jako jo, no. Schválně mi dejte vědět, jestli vás zajímá jako pokaždý, když se líčím, čím se líčím a tak dále. A protože samozřejmě jako nemůžu pořád dokola furt něco kupovat, jo, to jako kor v dnešní době, kde je všechno drahý, to je prostě šílený. Takže si musím promýšlet, co si koupím. No a já se budu těšit na příště. Příště teda tu Revolution paletku si představíme. Na tu se fakt těším a jsem na ní strašně zvědavá. A podle swatchů si myslím, že to bude naprostá pecka. A ukážu vám zase nějaké ještě další nýrtěnky, které jsem ulovila u Lucie Wink. A tak se zase pobavíme o něčem, co se děje ve světě. Tak jo, mějte se krásně, buďte na sebe hodný, buďte zdraví a těším se na příště.